Minuta s encyklopedií. Airbag. O vývoji vzduchových vaků, jak bychom mohli slovo airbag přeložit, se začalo vážně debatovat v roce 1970, kdy americký úřad bezpečnosti dálničního provozu požádal o vybavení nových modelů automobilů pasivním zařízením pro zvýšení bezpečnosti. Už o rok později začala se systémem airbagů experimentovat automobilka Ford. Prvenství však dosáhly v roce 1973 General Motors, když airbagy vybavili 1000 Chevroletů a poskytli je zákazníkům k odzkoušení. V jednom z testovaných modelů ovšem došlo k tragédii, když pasažerský airbag usmrtil nepřipoutané dítě. Nastala doba dalšího vývoje a testování, která vlastně trvá dodnes. I když v roce 1988 se Chrysler stal první společností, která nabízela airbagy pro řidiče jako standardní vybavení svých doma vyráběných vozů, jsou v tomto oboru neustále představovány inovativní nápady a technická řešení. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.